Krásný večer, dámy a pánové. Já jsem velice ráda, že vás můžu přivítat ve Velké dvoraně Veletržního paláce, jedné z prvních a vůbec největších funkcionalistických staveb v Praze, které se navíc v roce 1958 dostalo té výsady, že byla prohlášena nemovitou kulturní památkou. No a tento prostor nádherný nám dnes poslouží jako taková kulisa pro svátek architektů. Právě teď začíná jubilejní 30. ročník Grand Prix architektů Národní ceny za literaturu 2000, pardon, za architekturu, co se trošku zapomněla, pro rok 2023. Tak ještě jednou vítejte a dobrý večer. Přece jenom to letité moderování Magnézie litery udělalo své, tak jsem tam automaticky naskočila s jiným slovem. No každopádně troufám si tvrdit, že dle mého skromného názoru není lepší termín pro předávání takových cen, jako je dnešek, protože jak všichni dobře víte, o víkendu nám proběhla změna času a vzhledem k tomu, že se nám odpoledne poměrně brzy zpívá, tak to na někoho může mít takový melancholický, negativní dopad. No a troufám si tvrdit, že lépe jsme si dnes večer prosvětlit ani nemohli tím, že obšťastníme několik z vás a že dostanete cenu za architekturu. No zároveň jsem poměrně zvědavá na to, zda dojde k naplnění definice o architektovi, kterou jsem našla na internetu. A sice na první pohled ho prý poznáte tak, že pořád nosí černou a bude ji nosit až do doby, kdy někdo přijde s tmavší barvou. Tak pravá sekce sedí, levá taktéž. Vypadá to, že tato definice je pravdivá. No a pak jsem i internetem byla poučena o tom, že bych neměla zaměňovat architekta s inženýrem. Troufám si tvrdit, že nejlépe tyto dvě profese popisují následující dvě věty, a sice jak vypadá inženýrova noční můra jako architektův sen. Tak já jsem poučena, alespoň teoreticky, a můžeme se do toho pustit. Ale ještě předtím mi dovolte, protože cenu Grand Prix architektů organizuje Obec architektů, na pódium v tuto chvíli tedy přichází její předseda, Oleg Haman. Dobrý večer. Tak vidíte, že v černém. Vážení, vítejte na jubilejní 30. ročník. 30 let je strašně dlouhá doba. Představte si, co jste dělali, když vznikla Česká republika a co se od té doby stalo. Sluší se poděkovat zakladatelce paní Aleně Šrámkové tam nahoru, sluší se poděkovat všem, kteří jste se zúčastnili, je to více než 4000 projektů, sluší se poděkovat všem organizátorům, všem sponzorům a všem, kteří nám pomohli jako spolku, nevládní organizaci k tomu, že tuto cenu organizujeme a že ji organizujeme na takové úrovni. Pro tu cenu, jak byla založena, stojí za to říct možná jeden příběh, kdy paní Alena Šrámková dostala sama tuto cenu, kterou založila, a předseda tehdejší poroty Fabrizio Barocci z Barocci Vega mi říkal, že cena je tato, a já jsem odpověděl, a víte, že té dámě je už 90 let, a on říkal, to snad není možné, a víte, že ona navrhla tu budovu, v které teďka porotujete, to byla fakulty architektury. A on mi říkal, to si ze mě snad děláte legraci. A to je důkaz toho, že poroci vůbec neví, kdo je kdo, nečtou cedulky autorů, neznají české architekty a opravdu rozhodují tak podle toho, co je dobré, a dělají tak zrcadlo okolního světa těm přihrášeným pracem, abychom sami viděli, co je dobré u nás v tom, co děláme. Je třeba říct za obec, že od roku 2017 jsme opět členy Mezinárodního svazu architektů UIA, a tudíž, že máme tu možnost navrhovat kandidáty na ceny UIA, které UIA organizuje. A v letošním roce, všichni si pamatujete Karla Hubáčka v roce 69, který dostal Peretovu cenu nepochybně na základě nominace tehda Československého svazu architektů. A my jsme uspěli letos, protože jsme podali nominace a pan profesor Vladimír Šlapeta získal cenu za teorii Jeana Čumiho, a je to po 54 letech opět český architekt, který dostal světové uznání. Věřím, že všechno další je třeba zatleskat.
A přeju teda všem vítězům přeji, aby, nebo všem, co jste tady, abyste získali ceny nebo čestná uznání. Děkuji. My moc krát děkujeme vám, Olegu. Já budu možná ráda, když zůstanete, ale ještě předtím si vychutnejte potlesk. Mám jenom pár organizačních záležitostí a byla bych ráda, kdybyste zůstal během toho na pódiu. Jestli s tím nesouhlasíte, samozřejmě si můžete sednout a já vás zase zavolám. Zůstanu. Zůstanete, dobře. V průběhu dnešního dne probíhal zde ve Velké dvoraně Veletržního paláce Grand Prix Architecture Festival Balgroe, kde autoři jednotlivých projektů prezentovali své návrhy před porotou. Na základě těchto prezentací potom pětičlenná porota vybrala finálního vítěze Grand Prix architektů Národní ceny za architekturu a ceny v jednotlivých kategoriích. Tímto bych ráda poděkovala firmě Groe za zorganizování tohoto festivalu, který probíhá už pátým rokem a porotě poskytuje nejenom zázemí, ale všechno, co je potřeba k objektivním hodnocení projektu. Děkujeme. Letošní laureáti se zároveň můžou těšit na už tradiční ceny Skleněné kostky. Jejich autorem je Bohumil Eliáš Starší, český sklářský výtvarník, sochař, malíř a grafik. A v jeho šlépějích pokračuje jeho syn Bohumil Eliáš Mladší, český sochař, malíř a sklář, který ceny pro dnešní večer vyrobil. Asi netřeba dodávat, že je to kvalitní ruční práce a výroba jedné takové skleněné nádherné kostky zabere i několik hodin. A za to také moc krát děkujeme. No a teď už se dostáváme k samotné porotě, kterou jsem zmínila. Zmínila jsem, že byla pětičlenná, čtyři členové jsou ze zahraničí, jeden z Česka a je tak garantována objektivita a prestiž soutěže, o což jde organizátorům především. Předsedkyní poroty je paní Amanda Levít z Velké Británie, dalšími členy Irakli Eristavi ze Slovenska, Torbjörn Andersson ze Švédska, Baláš Bognár z Japonska a Petr Štefek z České republiky. A já jsem vás tady, Olegu, chtěla kvůli tomu, že za malou chvíli přijde předsedkyně poroty Amanda Levít. Tu bych poprosila, aby přišla na pódium. Amanda, it's our pleasure to have you here. Thank you very much for coming. Was it difficult to decide about the winners? We've had the most grueling 3 days. We've traveled the entire country, but it's been absolutely uplifting and extremely enjoyable. Bylo to úžasné 3 dny. Vlastně velice jsme si to užili a máme pocit, že jsme vybrali ty nejlepší. So to mark this very important moment of the 30th anniversary of the Grand Prix, the jury were looking not just for architectural excellence, but for projects that express optimism and social responsibility and that make a real contribution to a community. Abychom si připomenuli a zdůraznili tento velmi důležitý moment 30. výročí Českého Grand Prix architektů, porota se nesnažila ocenit pouze architektonickou znamenitost, ale aby projekty zároveň vyjadřovaly optimismus a společenskou odpovědnost a přispívaly ke skutečnému pocitu sounáležitosti. The judging process and our site visits around the whole of the Czech Republic was very intense, but it was uplifting because so many of the projects that we saw address these very essential issues. Proces posuzování a naše návštěvy míst po celé České republice byly intenzivní, ale bylo to povznášející, protože tolik zdejších projektů se zaměřuje právě na tyto podstatné otázky. I'm very honored to have chaired this year's judging panel with 4 amazing jurors. And thank you, Oleg, for making the whole process so enjoyable. Děkuji. Je mi ctí, že jsem předsedala v tomto roce porotě spolu se 4 úžasnými spoluporotci a děkuji Olegovi za to, že celý tento proces byl tak příjemný a radostný.
Děkuji. My děkujeme mnohokrát a manděle Vít děkujeme. A Oleg bude chtít ještě něco doplnit, prosím. Určitě my děkujeme porotě. Poroci se stávají čestnými členy obce architektů, takže rozšiřujeme svoji základnu o dalších 5 nových členů. Ale když jsem mluvil, zapomněl jsem říct podstatnou věc, že posledních 5 let z Grohe pořádáme ten festival. Festival je o tom, že v pneumatických stanech probíhají prezentace autorů a kdo neprezentuje, vlastně nemůže dostat cenu. My v tom vidíme obrovský edukační rozměr a chceme v tom pokračovat a děkujeme, že jsme před 5 lety prostě vyslyšeli tento nápad. A je to podle vzoru World Architecture Festival, který pořádá Grohe po celém světě. A zvu příště všechny, abyste se hodně zúčastnili a předpokládám, že budeme opět ve Veletržním paláci. Děkuji. My děkujeme mnohokrát. Oleg Haman. A když už jsem spustila slova díku, dovolte mi, abych poděkovala také partnerům, bez jejichž přispění by se dnešní večer v žádném případě kolat nemohl. Generálním partnerem je KKCG Real Estate Group. Hlavními partnery Sekira Group, Penta, Skanska, partnery SIA Rada výstavby, Techo Royal Arend Company, Kasua, Svaz podnikatelů ve stavebnictví, Marlo, Obermayer Helika, Procházka a Partners, Grohe, Elite Bath a Kitchen, Trigema, Hala, Egoe, Saint-Gobain, odborným partnerem Česká rada pro šetrné budovy, mediálními partnery potom TV Architekt, Archinfo, Rainspace, Orkmedia, Archizum, Development News, Dřevostavitel a Newstream. Když jim zatleskáte, budu za to moc ráda. A ještě zmíním záštity, protože tato akce se koná pod záštitou ministra kultury za finanční podpory Státního fondu kultury. Záštity udělili i Ministerstvo pro místní rozvoj České republiky, Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, Českého vysokého učení technického v Praze, Svaz podnikatelů ve stavebnictví, Švédské velvyslanectví, Velvyslanectví Maďarska a Velvyslanectví Slovenské republiky. A speciální poděkování míří i za Národní galerii Praha. Děkujeme. No a než se pustíme do samotného vyhlašování, mám tu informaci, že tu máme dva vzácné hosty, takže alespoň takto z dálky, z pódia. Vítám velvyslance Švédska a zástupce velvyslance Maďarska. Teď už ale pojďme předávat čestná uznání. Postarají se o to dva členové poroty, Petr Štefek a Torbjörn Andersson, které poprosím, aby za mnou přišli na pódium. Dobrý večer, good evening. Dobrý večer, good evening. Petře, já budu ráda, možná když se přesunete k tomu druhému mikrofonu, protože tady ten prostor jsme si dovolili vyhradit pro ty, kteří si přijdou pro čestná uznání. Zdůvodníte nám, proč jich letos udělujete celkem 14? Je to proto, že samozřejmě v architektuře porovnáváme projekty, které každý z nich řeší nějaký důležitý téma a naším cílem je vlastně, aby to čestné uznání poukázalo nejenom na samotné autory nebo samotný projekt, ale v podstatě v každém případě u každého projektu určitý problém, který ten projekt dokázal pomoci řešit. Děkuju mnohokrát za vysvětlení a pojďme rovnou říct, že první čestné uznání získává v kategorii interiér Poliklinika Lesná. Já poprosím autory Davida Kudlu a Oldřicha Fikejze, aby přišli za námi na pódium. Tak prozatím to vypadá, alespoň podle odezvy, že čestné uznání první v tomto večeru si domů odnesu já, což bude můj manžel velmi překvapený, protože nejsem vůbec na poli architektury činná. Zeptám se ještě jednou, zda tu náhodou není nějaký zástupce z Polikliniky Lesné. Nevypadá to. Tak pánové, budeme pokračovat druhým čestným uznáním a budeme si držet palce, aby to bylo úspěšnější. Druhé čestné uznání získává v kategorii urbanismus Tea House Pavilion. Autory jsou
Andrej Olach, Filip Marčák, Jana Filipková, Alexandra Majská a studentští spoluautoři Maria Pavlova, Kateřina Ovčarská, Julia Kurny, Alexandra Gospodárek, Aliskia Losy, Jan Chmurský, Matěj Kuracik a Michal Teodorčík. Já se nemluvám. Myslím, že se jedná o drobný architektonický design kategorie, ale... Prosím. Říkala, že to je v kategorii urbanismus. To není urbanismus, je to malý architektonický. To je špatně potom tady vytisknuté, ale to vám nevadí, pánové, ne? Takové hezké, čestné uznání. Děkujeme pěkně. Takhle, pánové, máte doma fixku? Určitě najdeme při pětích děťoch v těchto dvou rodinách. Tak to bude skvělé. Gratulujeme moc k tomuto čestnému uznání a věřím, že si i vy dnešní večer užijete. Děkujeme. Děkujeme. Tak zkusíme štěstí, zda jsme se tentokrát trefili i v kategorii. Třetí čestné uznání získává v kategorii architektonický design rekonstrukce Karlova náměstí v Třebíči. Opět špatně? No, já se přiznám, ty prezentace skončily právě před nějakou chvílí a myslím si, že tak došlo k jisté záměně. Takže tady teďka přichází kategorie urbanismus a jedná se o rekonstrukci Karlova náměstí v Třebíči. Takže pánové, si ty svoje rámečky vlastně pověsí spolu, ale významově je to poslední, že tyhle ty dvě věci se vlastně prohodily. No, proběhne asi velké stěhování do Třebíče, ano, aby se zároveň mohli... Aspoň se ti lidé seznámí, takže... Výborně. Tak já poprosím autory ateliéru RAF, Tomáše Rusína, Ivana Válu, Petra Mutinu. Odvaze, že se do toho pustili. Děkujeme. My taky děkujeme, pozdravujte v Třebíči. Pojďme na čtvrté čestné uznání v kategorii architektonický design, který získává expozice ve věži smrti. Poprosím autory, Tereza Kabelková, Jiří Kabelka a historik Jakub Jareš. Tereza Kabelková, Jiří Kabelka, pokud správně odhaduji, k nám míří na pódium. Dobrý večer, gratulujeme k tomuto čestnému uznání, už čtvrtému v pořadí. Okay, there you go. Thank you very much. Thank you, congratulations. Dobrý den, já moc děkuji za další zviditelnění tématu politických vězňů na Jáchymovsku. Moc děkujeme. Gratulujeme. Páté čestné uznání získává v kategorii rekonstrukce Kocanda Kravsko 2 Sádrovna plus Třídírna. Poprosím autory Barbora Hora, Jan Hora, Jan Weiser, Maroš Drobňák, Klára Jordánová za krajinné úpravy. Pojďte všichni k nám na pódium, prosím. Který se podílel na rekonstrukci Kocandy Kravsko 2, Sádrovny a Třídírny. Já bych chtěl poděkovat za celý náš tým. My jsme přemýšleli, jestli přijeme ve větším počtu, ale se Znojnama jsme nepřijeli. Přijel jsem jenom já. Tak děkuju všem. Gratulujeme. Pojďme na čestné uznání v pořadí už šesté. V
kategorii rekonstrukce Stodola v Pošumaví. Autory jsou Jan Holub a Tomáš Hanus. Dobrý večer, pánové. Gratulujeme k čestnému uznání. Congratulations. Thank you. Gratulujeme. Congratulations. Thank you. Dobrý večer. My bychom asi rádi poděkovali zejména našim klientům, bez kterých by ta realizace nebyla taková, jaká je. Děkujeme. Gratulujeme. A jdeme na sedmičku. Komu dnes sedmé čestné uznání přinese to pomyslné štěstí? Je to opět v kategorii rekonstrukce a jedná se o Gočárovu galerii v Pardubicích. Autory jsou Petr Všetečka, Robert Václavík, Karel Menšík a Tereza Novotná. Pojďte za námi na pódium, prosím. Dobrý večer, gratulujeme k ocenění. V rukou Petra je ten správný diplom. Já moc děkuji za tento krásný svátek architektury a samozřejmě i za to čestné uznání. Děkujeme a gratulujeme ještě jednou. Jsme lehounce za polovinou. Osmé čestné uznání v kategorii taktéž rekonstrukce míří za školkou Montessori v Jablonci nad Nisou. Autory jsou Jan Mach, Jan Vondrák a Pavlína Millerová. Dobrý večer, gratulujeme k tomuto čestnému uznání. Rychlost příchodu na pódium byla rekordní. Díky moc, byla to dálka, ale jsme tady. Díky Páje za pomoc s touhletou školkou, byla skvělá. Děkujem. Je to doma, gratulujeme. Deváté čestné uznání v kategorii urbanismus je rekonstrukce a dostavba náměstí ve Vacově, autorem Zbyněk Skála. Dobrý večer. Já jsem tady dneska sám, protože jsem tomu popravdě moc nevěřil a musím říct, že tomu pořád vůbec nevěřím, ale rád se s tím problémem nějak poradím a ještě radši rozešlu zprávy panu starostovi, kolegům a všem, kdo se na tom podílel. Díky. Budeme za to moc rádi, určitě od nás pozdravujte. A my jdeme na desáté čestné uznání, které získává v kategorii krajinářská architektura a zahradní tvorba volnočasový areál Jamrtál v parku Folimanka. Autorem je Jana Mastíková. Jana Mastíková už míří za námi na pódium. Přála bych vám si se mnou vyměnit na malou chvíli pohled, protože ten zářivý úsměv je k nezaplacení. Gratulujeme, Jano. Děkuju moc. Děkuju městské části za odvahu realizovat tady ten projekt a děkuju všem kolegům, kteří mi s ním pomáhali. Pak děkuju. My taky děkujeme a gratulujeme.
Pokud správně počítám, jsme u 11. čestného uznání. V kategorii interiér zabudovala přeměna zámeckých pivovarních prostor na bazén a spa. Autory jsou Barbora Škorpilová, Aleš Marek a Jan Šulcek. Dobrý večer a gratulujeme k tomuto čestnému uznání. Je tady pro vás připraveno. Dobrý večer, děkuji všem, děkuji ateliéru, děkuji rodině, děkuji investorovi. Gratulujeme ještě jednou a tleskáme. S čestnými uznáními pomalu finišujeme, je tady 12. v řadě. Zaměříme se na kategorii rekonstrukci. Rekonstrukce a přístavba základní školy Dobřichovice, to je další projekt, který získává čestné uznání a autory jsou Oldřich Hájek, Pavel Lesenský, Olga Kostřížová a Jakub Konýř. Poprosím na pódium. Dobrý večer. Tohle je tedy ta silná trojka. Dobrý večer. Je to naše druhá scéna pro Dobřichovice. Rád bych poděkoval panu starostovi a i našemu týmu za tuhle skvělou práci. Díky moc a samozřejmě za to ocenění. Děkujeme a gratulujeme. Je to další čestné uznání, tentokrát se zaměříme na kategorii krajinářská architektura a budeme rádi, když za námi přijdou autorové projektu Vohančice, komplex protierozních opatření a krajinářských úprav. Těmi autory jsou Jana Jeníková a Denisa Hrubanová. Vidíte, došly rámečky, ale čestné uznání má prostě stejnou hodnotu. A dámám to nevadí, stejně jdou s úsměvem, takže je všechno v naprostém pořádku. Děkujeme. Rámeček bude. Rámeček bude samozřejmě dodán, to si nemyslete, že byste rámeček museli do rámař. Pořídíme, děkujeme za ocenění a obci Vohančice, že jsme s nimi mohli pracovat. Děkujeme. Gratulujeme ještě jednou. I 14. čestné uznání bude v této podobě, tedy prozatím bez rámečku, ale to nevadí, protože v kategorii interiér bodoval projekt revitalizace kostela Českobratrské církve evangelické na Smíchově. Poprosím Miroslava Cikána a Pavlu Melkovou, aby přišli za námi na pódium. Stále ještě ostřížím zrakem, koukám do publika, zda se náhodou někdo k nám nepohne. Věřme, že to není tím rámečkem, který chybí. Budou. Ano, Petr slibuje, že budou. Za to samozřejmě dávám ruku do ohně. Každopádně vypadá to, že tady zástupci tohoto projektu nejsou, že nezůstali na dnešní večer, tak tím pádem odevzdáváme čestné uznání do těch správných rukou a my jsme úplně na konci, pánové, takže strašně moc děkuju za to, že jste předali všechny čestná uznání. Děkuju vám. Thank you very much for giving the awards to the right hands. Thank you. Děkuju mnohokrát. No a teď samozřejmě nastává čas na první velkou cenu dnešního večera. Budeme vyhlašovat cenu za celoživotní dílo. První velká červená kostka, kterou můžete vidět po mé levici, kterou uděluje Rada obce architektů. Ještě než se tak ale stane, pojďme se ohlédnout za těmi uplynulými 30 lety. Kdo z osobností české architektury už tuto cenu dostal?
Ano, skončili jsme rokem 2022 a přidáme další jméno, které se už neodmyslitelně zapíše do ceny za celoživotní dílo pro rok 2023, ale ještě předtím mi dovolte poprosit Olega Hamana, aby se vrátil na pódium a společně s ním přichází architekt Josef Pleskot. Dobrý večer ještě jednou. Pane Pleskote, na vás mám takovou speciální otázku, speciální úkol, zda byste byl tak hodný, ještě předtím, než zazní samotné jméno, kdo si z dnešního večera odnese ocenění, zda byste přečetl laudácio. Milé dámy, vážení pánové, já to jméno nesmím říct teda. Jestli to zvládnete, budeme rádi, ale když náhodou vám tam jednou uteče, tak budeme dělat, že jsme nic neslyšeli. Olek taky neví, tak já nevím. Ale mám to nadepsaný. Narozena ve Zlíně. Celým svým životem i tvorbou je spjatá s Jižní Moravou. S krajem, kde se stýkají zvlněná úradná pole a vinice dolních Rakous s lužními lesy Podyjí a táhlými stráněmi polí a vinic až k Brnu. Každodenně nasnímané velkolepé krajiny pramení jejich charakteristická velkorysost, přímost a přirozené sebevědomí je velkou inspirací jejího brilantního výtvarného citu, její velké zodpovědnosti, ale i uvolněné grácie, kterou ta osoba má a vyzařuje. V Brně absolvoval fakultu architektury VUT v roce 1983, už jsme blízko, a krátce za to začala pracovat v ateliéru Viktora Rudiše v brněnském stavoprojektu jako součást velmi excelentního týmu architektů. Je autorkou nebo se autorsky podílala na mnohých architektonických návrzích nejrůznějších měřítek a společenského významu. Z mnoha jejich realizací je zajímavé uvést rekonstrukci pavilonu G na brněnském výstavišti s Viktorem a Martinem Rudišovými, rekonstrukce uměleckého průmyslového muzea v Brně spolu s Ivanem Kolečkem a také galerie Pakosta v Litomyšli. Tak já už nebudu zatajovat. Zdenka je neustále odborně i společensky velmi aktivní. Spolu zakládala spolek Obecní dům, kde se v 90. letech formovala myšlenková základna české a moravské moderní architektury. Jeho členové se společně účastnili mnoha mezinárodních architektonických soutěží, workshopů, exkurzí a kultivovali tak celou společnost. Dostalo se jí mnoha veřejných ocenění. První cena v soutěži Nový domov, nominace na cenu klubu za starou Prahu v roce 2022 a tak dále. Zdeňka se stala jednou z prvních porevolučních městských architektek, spolupracovala s pěti litomyšlskými a jedním tišnovským starostou a pod její odbornou péčí vznikala během 3 desetiletí unikátní a společensky hodnotná kolekce české moderní architektury. Na obrázcích nad námi prý defiluje 25 realizací mnoha renomovaných architektur. Viktor a Martin Rudiš, Burián Křivinka, Hulec, Hruša, Pelčák, Sendler, Květ, Rusin, Vala, Fránek, Novák, Štěpán, Valenta, Hradečný, Šepka, Hájek, Rusina, Frej, Koumar a L, Hladký, Jura, Federico Dios a Marian Karel. Josef Pleskot. To nemůžu říkat tady. Poděkujme Zdeňce Vidrové, této výjimečné, elegantní a kultivované dámě z Brna, za její houževnatou a objevně tvůrčí práci v oboru, za její dlouholetou snahu kultivovat prostředí a nadšenou vizi Litomyšle jako živoucího a krásného města. Pojďme přivítat Zdeňku Vidrovou, úžasnou Tolčenu.
Nechtěla jsem do vašeho potlesku vstupovat, ale dámy a pánové, cenu za celoživotní dílo právě v tuto chvíli přebírá Zdeňka Vidrová. Zdeňko, mikrofon je váš, my budeme samozřejmě rádi za některé vaše dojmy. Dobrý večer. Když jsem viděla ta jména, tak jsem skutečně nesmírně poctěná. Chtěla bych poděkovat Radě obce architektů za udělení této ceny krásné červené kostky. Současně musím říct, že když jsem před 30 lety přijela do Litomyšle, přijela jsem nabídku ke spolupráci od starosty Mirka Brídla, tak jsem netušila, že vydržím 30 let a že budu spolupracovat s pátým starostou, který je opět synem Mirka Brídla, s Danielem. A mezi tím se samozřejmě vystřídala řada emeritních, ale musím říct, že díky jim vlastně ta práce má nějaký smysl. To znamená nejenom architektka a její názory a nápady, ale samozřejmě velký díl práce samosprávy a starostů. Navázala jsem taky na spolupráci s městem Tišnovem, kde ta práce začíná, není tak dlouhá a doufám, že budeme mít brzy nějaké alespoň drobné výsledky. Když dovolíte, tak já bych chtěla poděkovat pánům, kteří mě přijeli provodit. Je to z Tišnova pan starosta Jiří Dospíšil a z Litomyšle Daniel Brídl, Radek Kašpar a Michal Kortiš. Já jim moc děkuju. Děkuji za červenou kostku. Olek určitě bude chtít ještě něco doplnit, možná z pozice rady architektů. Paní architektka je nejenom nositelka velké červené kostky, ale také nositelka velké modré kostky. Z mé paměti si pamatuju pouze ještě Alenu Šrámkovou, která toto má, a Viktor Rudiš, protože má modrou kostku právě s Viktorem Rudišem za ten pavilon na výstavišti v Brně. Gratulujeme. To jsme měli velkou radost, že jsme to tehdy vyhráli. Já věřím, že ta radost bude během dnešního večera ještě větší. Já vás poprosím, abyste se šli vyfotit společně, protože tady tenhle ten okamžik si zcela jistě zaslouží společnou fotografii. Ta kostka by na té fotce nemusela chybět. Tak vypadá to, že máme ideální postavení tady na pódiu pro Zdeňku Vidrovou, která z dnešního večera odchází s cenou za celoživotní dílo. Gratulujeme. Ta kostka vám samozřejmě náleží, tu tady nemusíte nechávat, ale protože je těžší, tak poprosíme, aby vám byla donesena. Kostky se nám tady vystřídaly, pojďme k samotnému udílení Grand Prix architektů a předání dalších krásných cen, tedy kostek z dílny mistra Eliáše. Začneme kategorií šetrná stavba. Czech Green Building Council, tedy Česká rada pro šetrné budovy, jako odborný partner kategorie šetrné stavby vybral skupinu vhodných projektů, ze kterých porota následně vybrala tu nejlepší šetrnou stavbu. Za Českou radu pro šetrné budovy předá cenu Simona Kalvoda, výkonná ředitelka, a člen poroty Torbjörn Andersson, které pozvu opět na pódium. Dobrý večer vám oběma. Dobrý večer, dobrý večer. A já už v tuto chvíli můžu říct, pokud nebudete chtít něco říkat, paní Kalvoda? Možná potom, až vyhlásíte. Výborně, tak cenu za šetrnou stavbu
A tuto nádhernou malou stříbrnou kostku získává revitalizace školy Českobrodská za chytrou, udržitelnou, bezpečnou, provozně energeticky a uhlíkově pozitivní budovu. Autory jsou Jiří Tencar, Pavel Šulc, Jiří Škopek, Michaela Václavská, Norbert Gejdrua, Marek Machač, Monika Hrubešová, Lucie Roubalová, David Nývlt, Patricia Sčáková, Karolína Vojáčková, Ondřej Kramer, Michal Mazanec, Lukáš Skládal, Vojtěch Pražák a Ondřej Fábry. Poprosím vás, abyste přišli na pódium. Gratulujeme k tomuto ocenění. Pánové, pokud chcete něco říct, prosím, teď je ten vhodný prostor. Tak, dobrý večer všem. My jsme moc rádi, že jsme takovou cenu získali, ale rád bych ještě pozval sem k nám dva další členy našeho týmu, který tady nejsou, a to pana ředitele Ležala a kolegu Vláďa Bartuše, protože bez nich by taková stavba nemohla vůbec nikdy vzniknout. Takže chlapci, pojďte k nám, nevím, a už se řítí. Takže pan ředitel, investor, a já myslím, že investoři by měli být oceněni stejně jako autoři, protože bez nich by ty stavby nemohly nikdy vzniknout. Takže Pepo, moc děkuju. Dámy a pánové, kromě realizačního týmu, já bych velmi rád poděkoval hlavnímu městu Praha, který je zřizovatelem naší školy, za důvěru, za to, že nám umožnili s těmito skvělými pány spolupracovat. Děkuju. Děkujeme také, poprosím vás ke společné fotografii. Ta kostka je tu připravena samozřejmě pro vás. Tak stačí už jenom naladit úsměvy a je vyfotografováno. Gratulujeme ještě jednou. Je to doma. Ano, je to doma, i s kostkou. Ano, opatrně s takovou skleněnou cenností. Děkuju mnohokrát a my se teď vrhneme na další kategorii, cenu v kategorii urbanismus, což je mimochodem disciplína, která si dává za cíl vytvářet a rozvíjet města a vesnice, aby byly funkčními a vyváženými celky. Já jsem se dívala na internetu, že na ČVUT se tento předmět vyučuje hned několik semestrů za sebou, což není nic až tak překvapivého, ale podmínky pro získání zápočtu jsou poměrně přísné. Neúčast na cvičeních se trestá prací navíc. Tak já navrhuji, aby ta práce byla na téma, kdo se stal letošním vítězem v kategorii urbanismus, ať se od něj můžeme nechat inspirovat. Na pódium poprosím, aby se opět vrátil Petr Štefek, který cenu předá. A já mezi tím můžu zmínit, že cenu získává projekt Lávka v Litomyšli. Autory jsou Lukáš L., Tomáš Koumar, Ladislav Dvořák a Ladislav Šašek. No, Litomyšl boduje po všech stránkách. Gratulujeme, pánové. Gratulujeme k této fialové kostce. Prosím. Tak my musíme poděkovat především našim kolegům, statikům, on je tady jenom jeden, ale bez nich bychom to nikdy nedokázali, a těm lidem na stavbě, kde bylo vidět, že je ta stavba bavila, a samozřejmě městu Litomyšl, několika starostů, co se vystřídali za tu dobu. Děkujeme. My taky děkujeme. Poprosím ještě o společnou fotografii. Abyste tam byli, pánové, všichni dobře vidět, vypadá to, že ano. Gratulujeme a nezapomeňte na to nejzásadnější ocenění, abyste ho nenechali tady na pódiu. Děkuju.
Máme tu další ocenění, budeme předávat cenu v kategorii krajinářská architektura a zahradní tvorba a já budu moc ráda, když se na pódium vrátí Torbjörn Andersson, člen poroty, a Jitka Trevisan z České asociace pro krajinářskou architekturu. Dobrý večer. Napětí v sále stoupá, protože na tuto malou zelenou kostku se může těšit projekt Park na Moravském náměstí v Brně. Autory jsou Janica Šipulová, Martin Sládek a Klára Zahradníčková. Ocenění jsou předána s výjimkou zelené kostky. Tak my bychom si měli něco říct a já jsem si říkala, co bych vám řekla. Tak krom toho, že bychom chtěli všem poděkovat, kdo se na tom podíleli, výborná práce Skanska, Kavil, město, trošku jsme si je museli ochočit, ale po těch 6 letech projektování to šlo. Ale chtěla jsem vám říct to, že vlastně můj táta mi vždycky říkal, já jsem z Valašska, dcerko, nevymýšlej. A já jsem hrozně ráda, že jsem našla obor, kde můžu vymýšlet a přeju všem dětem, klukům a holkám, aby jim to vydrželo až do dospělosti. Děkuju. Gratulujeme. Budeme rádi, když si uděláte společnou fotografii jako takovou hezkou upomínku na dnešní večer. Tak vypadá to, že je dofotografováno a skleněná kostka tady na vás čeká. Gratulujeme ještě jednou a děkujeme za předání ocenění. No prozatím jsme se soustředili spíše na exteriér, tak to pojďme teď na malou chvíli vyměnit za interiér a pojďme se podívat dovnitř. Já budu moc ráda, když na pódium přijde člen poroty Baláš Bognár, aby toto ocenění předal. Good evening. A já už v tuto chvíli můžu říct, že tuto kostku získává projekt Edukační centrum České filharmonie Rudolfinum Praha. Autory jsou 05 Studio, Pavel Nový, Vít Svoboda a spolupracovali s Filipem Tótem a Jitkou Mácovou. Dobrý večer a gratulujeme. Tak kdo nám promluví? Dobrý večer, děkujeme porotě, děkujeme, já chci poděkovat všem spolupracovníkům, kteří na tom s námi pracovali a chtěl bych poděkovat vedení České filharmonie a zvlášť odboru investic, se kterými jsme měli výbornou spolupráci na tomhle projektu. Jsem rád, že vlastně tu cenu dostává projekt, který se zabývá edukací a vzděláváním vlastně hlavně mladých lidí a dětí v oboru hudby. Děkujeme. My taky děkujeme. Budeme ještě rádi za společnou fotografii. Jenom se prosím trošku posuňte, ať vám to fotku nekazí mikrofony, dáma doprostřed, samozřejmě. Teď už stačí jenom naladit úsměvy. A vypadá to, že je to tam. Tato krásná skleněná kostka samozřejmě odchází s vámi a ještě jednou gratulujeme. If you could stay on the stage, please. Baláš Bognár zůstává tady na pódiu, přidá se k němu Irakli Eristavi, aby předali další skleněnou kostku. Před námi je totiž cena, jejíž název je snad nejdelší v rámci dnešního večera. Cena v kategorii architektonický design, drobná architektura a výtvarné dílo v architektuře.
A teď je otázkou, který projekt zabodoval a malou modrou kostku získá. Kviv TV Park. Autory Ondřej Chybík, Michal Krištof, Kristýna Blažíčková, Ondřej Mundy, Martin Holý, Ondřej Jelínek a Alex Montolio Font. Prosím na pódium. Dobrý večer, dámy. Mikrofon je pro vás připravený. Já bych nejdříve ráda poděkovala porotě za udělení této ceny a hlavně celému projekčnímu autorskému týmu, který se na projektu u nás v ateliéru podílel. A dále bych velmi ráda poděkovala investorovi, filmovému festivalu v Karlových Varech a také všem firmám, které se podílely na výrobě tohoto pavilonu. Děkujeme. Gratulujeme ještě jednou, budeme rádi za společnou fotografii. Gentlemen, would you be so nice and would you make a picture with ladies? Výborně, máme dofotografováno. A i modrá skleněná kostka nám odchází z pódia. Dámy, ještě jednou gratulujeme. A teď budeme společně s pány oceňovat další kategorii. Velmi náročná disciplína to je. Mám na mysli rekonstrukci, kdo někdy rekonstruoval, ví, co je v tom za práci, ale ten výsledek rozhodně stojí za to. Tak pojďme vyhlásit vítěze této kategorie. Cenu v kategorii rekonstrukce a tudíž malou modrou kostku získává Plato Contemporary Art Ostrava. Autory jsou Robert Koněčný, Michal Lišinský a Dorota Skóra. Gratulujeme. Dobrý večer. Dobrý večer, gratulujeme této krásné ceně v kategorii rekonstrukce. Znovu opakuju, že si zasloužil projekt Slato Contemporary Art Ostrava. My budeme samozřejmě rádi za pár slov. So, děkuji moc. Thank you. Děkuji bardzo. Bardzo děkuji. Tak poprosím i o společnou fotografii. Teď doufám, že se s našimi polskými kolegy dorozumím, ale věřím, že fotka je poměrně mezinárodní slovo. Gratulujeme ještě jednou. Modrá kostka pro vás. A zůstáváme v této kategorii, v kategorii rekonstrukce. A já už můžu v tuto chvíli říct, že dalším projektem, který se umístil, který si získal porotu na svoji stranu, je projekt Kostel na nebevzetí Panny Marie v Oseku. Autorů je spousta. František Koňařík, spolupracovali Jindřich Koska, Milena Nečásková, Tomáš Koňařík, Marek Koňařík, Pavel Siváň, Jan Jiruška, Pavel Dolanský, Petr Vlček, Roman Souček, Jindřich Jirsa a Adéla Hoblíková. Prosím na pódium. Já jsem perplex
ale chtěla bych poděkovat především panu doktoru Koskovi, který byl iniciátorem projektu, hlavnímu projektantu panu Františku Koňaříkovi a všem dalším, kteří pomohli tuto fantastickou práci prostě udělat. A životu děkuju, že jsem měla příležitost se jí účastnit. Zvu vás do Oseka. Děkujeme, gratulujeme. Ještě společná fotografie, prosím. Pojďte možná trošku víc na bok, ať vám tam nevadí ty mikrofony, ale zároveň je na fotce i tato nádherná cena. Máme vyfotografováno, gratulujeme. Jsme stále ještě v kategorii rekonstrukce a jako další bodoval projekt Obnova barokní kaple svatého Václava v Praze. Autory jsou Václav Šuba, Jan Vinař a Filip Chmel. Dobrý večer, gratulujeme vám. Dobrý večer. Pánové, dámo, ocenění je vaše. A teď samozřejmě i prostor u mikrofonu. Dobrý večer. Já bych chtěl za investora za městskou část Praha Suchdol poděkovat panu architektu Šubovi, který tady není, a dalšímu týmu šikovných projektantů a hlavně dělníků, kterým se podařilo opravit naši kapličku a vznikl úžasný prostor. Přijďte se podívat, máme tam i překrásný nový hřbitov hnedka vedle. Ale konají se tam třeba svatby, je to moc pěkné, přijďte se podívat a je to pěkné jak v létě, zimě, tak i teď na podzim. Děkujeme. Tak společná fotografie. A gratulujeme ještě jednou. Gratulujeme. Ano, správně jste si uvědomil, že vám náleží tato nádherná modrá kostka, ale nám se tady stala taková kuriozní situace. Možná si vzpomenete na to, jak nám chyběly rámečky. Tak nám teď, dámy a pánové, chybí kostky. Ale nebojte se, všichni vítězové samozřejmě tyto modré nádhery dostanou. Nicméně teď pro potřeby fotografií a pro celkový pocit z dnešního večera děkujeme předchozím laureátům za to, že byli tak schovývaví a jenom se usmívají a je jim dobře i bez té modré kostky, kterou dostanou posléze. Což mimochodem platí i pro ostatní, kdo si přijdou pro ocenění na pódium za malou chvíli. Já jsem moc ráda, že se dostáváme ke kategorii novostavba. Porota se rozhodla ocenit hned 4 stavby, které jsou typologicky rozdílné. A tudíž prvním oceněným projektem je komunitní bytový dům pro seniory Křenovice. Autory Adam Koten, Ondřej Palenčár a Štěpán Vašut. Dobrý večer, pánové. Dobrý večer, gratulujeme k této ceně. Pár slov do mikrofonu.
Tak moc děkujeme. Já bych jenom chtěl říct, že pan starosta nám hned na prvním jednání řekl, že se máme vykašlat na všechny ceny a že chce, aby jsme jim postavili hezký dům pro seniory místní. Tak o to jsme se snažili. Tak moc děkujeme. Takhle to dopadlo. Díky moc. Tak pozdravujte pana starostu a dokonce to dopadlo dobře i s tou cenou. Ještě společnou fotografii, pokud byste nic nenamítali, budu za to moc ráda. A ještě jednou gratulujeme, pánové. Gratulujeme. Dalším oceněným projektem v kategorii novostavba je Vinařství přátelé Pavlova. Autory Marek Jan Štěpán, Jan Vodička, Martin Kopecký, Dalibor Klusáček, Jan Martin a Alena Dvořáčková. Dobrý večer. Dobrý den. Já musím uvést na pravou míru, že s tím projektem nemám bohužel nic společného a jenom mě Marek Štěpán požádal, abych jménem jeho týmu tu cenu přebrala, ale formuloval to asi tak. Říkal, já jsem musel odjet z rodinných důvodů do Brna a nemohl jsem přijít a říkal, já si myslím, že nic nedostanem. Mě nic, prostě nemám žádný signály, nemám žádný stopy. Takže moje přítomnost tady je minimálně důkazem, že to je opravdu překvapení pro všechny a že to bylo do poslední chvíli napínavé. Takže já s dovolením to převezmu a předám gratulace a rámeček teda Markovi Štěpánovi a zároveň teda předávám jeho díky tady ceně. Děkujeme mnohokrát. Budeme samozřejmě rádi, když budete pozdravovat. Gratulujeme ještě jednou, aspoň takhle na dálku a pořádně to zapíte. Další malou modrou kostku získává projekt Základna technických služeb v Praze Lysolajích. Autory jsou Vojtěch Kás a Jan Kalivoda. Dobrý večer, pánové, gratulujeme vám. Ceny jsou rozděleny. Já bych sem rád pozval současnou paní starostku Malečku, jestli může za náma na pódium. A já bych teda chtěl moc poděkovat za cenu a zároveň bych chtěl říct, že ještě víc než té ceny si vážím toho, že se propaguje druh projektu, kterýmu se nevěnuje moc architektonická péče zatím v Čechách, přitom jsou to velké a nákladné stavby a stačí opravdu málo a může se to hodně posunout a přinést to spoustu pracovních příležitostí nebo zlepšení prostředí a okolí. Díky. Děkujeme, gratulujeme. Společná fotografie. Je vyfotografováno. Jdeme do finále, máme tady posledního vítěze v rámci kategorie novostavba. A pak už tedy bude udělena poslední, závěrečná, nejdůležitější cena dnešního večera. A tím oceněným projektem je bytový dům Bratislavská 51 v Brně. Autory jsou Roman Gale, Radek Pasterný a David Bureš. Děkujeme.
Dobrý večer, gratulujeme. Děkujeme, máme radost. Stručně, jasně, výstižně, ještě samozřejmě fotografie. Gratulujeme, pánové, je vyfotografováno. Ano, děkuju, děkuju mnohokrát, thank you. Dámy a pánové, jenom pro úplnost dodávám, že možná jste někteří z vás ještě očekávali ocenění v kategorii rodinný dům, ale tato cena v této kategorii udělena nebyla. A proto přicházíme k úplně závěrečné, nejdůležitější ceně dnešního večera, a to hlavní ceně Grand Prix architektů, národní ceně za architekturu pro rok 2023. A já budu moc ráda, když se nám na pódium vrátí předsedkyně poroty Amanda Levít a předseda obce architektů Oleg Haman. Amanda, would you like to add anything before we announce the winner? Yeah. Okay, great. It's yours. So the winner of the Grand Prix has an exceptionally high architectural excellence, but particularly when we see it in the context of a small village. Vítěz Grand Prix architektů vykazuje výjimečně vysokou úroveň architektonické znamenitosti, obzvláště v kontextu vesnice. The simple language of the building, an A-frame structure, is understated and elegant in both proportion and scale. Every move effortlessly integrates sustainable and technical detailing, and it is a design that makes the most beautiful use of the materials in nature, light, air, water, and wood. Jednoduchý jazyk budovy, konstrukce rámu ve tvaru A, je decentní a elegantní proporčně i rozměrově. Každý pohyb nenásilně integruje udržitelné a technické detaily. A je to design, který krásně využívá materiály z přírody, světlo, vzduch, vodu a dřevo. As well as the architect's achievement, we applaud the client's ambitious and philanthropic ideals that have reinvigorated a former timber business. They were demanding of their architects and asked for a building that would showcase their timber products as well as creating spaces for the village. Stejně jako úspěchu architektů, tleskáme ambiciózním a filantropickým ideálům klienta, které znovu oživili bývalý obchod se dřevem. Žádali od svých architektů budovu, kde by mohli vystavovat své dřevařské produkty a která by zároveň vytvářela komunitní prostory pro obyvatele vesnice. This building sends a message of optimism, of quality and care, and is a tribute to the architect, the engineer and the client. Congratulations. Tato budova vysílá holistické poselství, plné optimismu, kvality a péče a vzdává hold jak architektovi, tak staviteli, tak i klientovi. Gratuluji. Dámy a pánové, Grand Prix architektů, národní cenu za architekturu pro rok 2023 získává sídlo Kloboucké lesní.
Díky moc za tu velkou kostku, já nejsem zvyklý jako moc na, na takovýhle místo na pódiu, ale díky hlavně Vojtovi za odvahu, kterou nám umožnil postavit ten barák, který jsme postavili, a díky všem, kteří se na tom podíleli, díky moc. A díky hlavně porotě, která nás vybrala. Díky. Děkovačka. A teď už běžte na víno, protože na to všichni čekají. Je moc dobře, že hlavním vítězem dnešního večera se stal muž s největším americkým úsměvem v tomto sále. Bude to vypadat dobře na fotkách. Poprosíme pana fotografa, aby udělal tu památnou fotografii na dnešní večer. Gratulujeme ještě jednou. Thank you very much, Manda. Ta kostka je vaše, pánové. Gratulujeme ještě jednou, gratulujeme. Danielo, děkujeme za moderování. Květina pro vás. Děkuju mnohokrát. Děkuju. Oleg Haman, pokud chcete ještě nějakým způsobem uzavřít ten dnešní večer, tak samozřejmě ta možnost tady je, ale Oleg mezi tím utekl z pódia. Tak já už to nebudu prodlužovat. Já bych na závěr ještě jednou moc ráda poděkovala všem partnerům, bez jejich přispění bychom tu dnes večer nebyli. Tak ještě jednou zopakuji, že generálním partnerem je KKCG Real Estate Group, hlavními partnery Sekira Group, Penta, Skanska, partnery SIA Rada Výstavby, Techo Royal a Rent Company, Kasua, Svaz podnikatelů ve stavebnictví, Marlo, Obermeier Helika, Procházka Partners, Grohe, Elite Bath a Kitchen, Trigema, Hala, Egoe, Saint-Gobain. Odborným partnerem Česká rada pro šetrné budovy a mediálními partnery TV Architekt, Archinfo, Rame Space, Org Media, Archizum, Development News, Dřevostavitel a Newstream. Děkujeme ještě jednou. A rozloučím se, dámy a pánové, jednou skvělou zprávou, protože prozradím jméno porotce, který byl pozván do poroty dalšího ročníku Grand Prix architektu 2024. A byť jsem doteď mluvila v mužském rodě, tak vězte, že je to skvělá žena. Jde o architektku z Kodaně, Anne Baim, která získala ocenění spolu s panem profesorem Špaletou, cenu Žána Čumiho. Tuto cenu uděluje Mezinárodní unie architektů jednou za 3 roky osobnostem za architektonické psaní a kritiku. Děkuji ještě organizátorům dnešního večera, děkuji vám všem, že jste si to nenechali ujít a že jste v tak hojném počtu dorazili právě na dnešní slavnostní večer. Gratuluji ještě jednou všem vítězům v jednotlivých kategoriích i těm hlavním a budu moc ráda v momentě, kdy já odejdu z tohoto pódia, abyste vy na něj naopak přišli, protože se tady budete ještě jednou hromadně fotit. Vy všichni jste zváni samozřejmě na číši vína a drobné občerstvení. Hrát vám k tomu všemu bude saxofonistka Kateřina Janečková. Ode mě už pro tuto chvíli všechno. Užijte si krásně zbytek dnešního večera. Mějte se hezky a třeba zase někdy na viděnou. Ať se vám daří.